Zdravím tady den a vítám vás u 10. dílu Let's Play na hru Infamous Second Son. A my jsme skončili v druhé části města, jestli si vybavujete, tak poslední 15-minutový díl. Ano. Byl z boss fightu tady na tomhle mostě a přesunuli jsme se do druhé části. Netuším, co úplně jako bude dneska. Nevím, jestli se budu nějak spojovat s bráchou nebo něco takového. Dále si můžete všimnout, že jsem si odkryla aspoň tady ty kola zamlžený, tak to byly i tady, tak asi dvě nebo tři. Pár prostě těch satelitů, co to rušili, jsem zrušila, plus ještě jedno diupácký centrum jsem vykylila předtím, než jsem se pustila do tady tohle spoje. Chcete to teda s pohybama, tak teda budu povídat do toho přesunu. A dneska prostě pokryjeme tuhle hlavní dějovou misi. Tady se mi nelíbí, tam jedou auta těch, tak se tady schovám, jako budu nenápadná. Oni se zastavujou, to si mě všimli. Si musím dělat strašně nenápadného, úplně běžného člověka, co se tady tak jako... už jsem se prozradila. Neprozradila, že ne. Kameru teďka, to jsou další věci, co úplně nemusím. Tak. Tohle je teda mise, kterou pokryjeme, plus třeba ještě to zakončíme sprejováním na konci. Uvidíme podle času. Delson Rowe? Yeah, who's this? I'm just a huge fan of your work. That tag you put on the needle? Kiss my aspirations, right? See, I get what you're doing. The whole give power to the powerless thing, and I want to help. Divně rozdělený titulek. Well, if you want to help, you can help me find one of the escape conduits who might be here in the Lantern District. Oh. Well, why do you want it? I just want to shake his or her hand. Okay. Well, I've heard the DUP's planning to take all the suspected conduits they've rounded up and move into this holding facility they built downtown. Convoy's supposed to come right through the Lantern District, cutting across the I-90 overpass. Okay. You happen to know if any of these people have actual powers? Oh, yeah, totally. Absolutely, yes. Huh. Well, thanks. I'm sorry, man. What'd you say your name was? It's Eugene. It's a dorky name, I know. Hey, my mom got Delson off of an old Western. Zavěsil? V té Americe jsou strašně neslušní. Všimli jste si, že vždycky zavěšují, aniž by se třeba rozložili na něco. Každopádně volal mi můj fanoušek, malý kluk, zdá se, tam asi mu smouk, protože ho mám radši. A ten mi pochválil můj tag, který jsem udělala na needlu. A ptal se, jestli mi může nějak pomoct. Takže jsem to hnedka zneužila a zeptala jsem se, jestli neví, kde by se tady mohlo nacházet tyhle z té čtvrti čínský... Pojď, jak to, že neděláš? Kde by se mohlo nacházet nějaký konduiti. A on se ptal, co bych si chtěl dělat, tak on jenom, že si potřese s nima rukou. A ten kluk mu prozradil, že někde chtějí, ježiš, on to bude nahoře, že jo. Teď by se mi hodilo to jo. The easiest thing to do here is somehow drop the road a little, you know, pull the rug out from underneath him. Well, you could just blow it up. No, I can't take the chance it'll kill the conduit I'm looking for. Mm-hmm. I'm just gonna cut the supports. Hledám toho konduita, kterýho vlastně zachránil. Okay. See, man, this is why I'm such a big fan. I wish I could be there to see it. Well, come on out and watch. You know, from a safe distance, of course. When we conduits go to work, you mortals better give us a wide berth. You mortals. Right. You know what, on second thought then, I'm gonna stay home. I'll let you know if I find anything more about the conduit, though. A kde na mě vzal číslo? Hadí, teďka jsme tady... Co to tady bylo? Smoke mám, dobrý. Nevadí. A tady se děje co? Jsou tady overpass supports. Ty jako budu... Co s nima dělat? Ují. Už mi to zmizelo někam. A? Kdy to dělám? Jo, shoot. Takhle. Postačí míň. Zkusíme to míň. Jo, to taky stačí. Já totiž tady zhroutím kus té dálnice. Protože si myslím, že tam někde budou... Možná bych neměla stát přímo u toho, ale... Možná bych mohla stát tady, z té strany by to možná šlo taky zestřelit. Asi ne. O, trávo.
Utíkej. Eugene, when's this convoy supposed to show up? Tonight sometime? I mean, I really don't know for sure. Still at the overpass? Yeah, still here. Just been making friends with the locals. There doesn't seem to be any traffic up top, man. Yeah, because the dupes took it over. Closed it off to citizens. Stunning. So you finish with the supports? Yep, all done. About to head topside and get ready for a little bit of chicken with the dupes. Takže tady pojede konvoj, kde budou převážet konduity, tedy alespoň podle informací Eugena, což je opravdu velmi lamácký jméno. A co se ještě odehrálo? Jo, počkáme do večera, protože to budou večer. Mezi tím budeme hrát tady na mobilu, co jinýho. Ojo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 j
Suckers. Hey, Eugene, talk to me, man. What am I looking for in this convoy? I don't know. I mean, they're moving a lot of prisoners, so maybe look for some buses? Tak já se snad budu muset dostat na druhou stranu, ale tady nemám to. Auto. Budeme to muset jít hezky po staru. Šup tam s tím. Ráda bych teda ublížila tomu konduitovi. Tyjo, těch tam je. Šik, tam hromada. Helicopters? Whole pack of them. Helicopters, ne! Míříme obec trošku. Pojď. Jako, já jsem ráda za smoke. Já jsem se snažila bojovat předtím s tím neonem a s tím to je fakt takový otřesný. Je takovej hodně pacifistický ten neon. Ten smoke, to je, možná taky to je tím, že to mám už víc neexpený. Do hlavy, do hlavy. Jo, neházejte po mně auta, jo. Ta, jo, on ještě nepřežil, on to přežil, takovýho kouře doze dostal. Čup tam s tím, ještě tam mám jednu dáme. Tak ještě jednou. Kondujte. Vysajeme si smoke, dokud to tady máme. Ne, to byl neon! Já myslela, že mi dáváte smoke. Tak to není moc dobrý, kde najdu smoke tady? Mnohem lepší. Ty oni neumírají vůbec. Oni mě asi ani nevidí, nebo co? Aj. Ale už. No je výdrž. Ej, tohle se brání. Můžu to rozmlátit, nemůžu to rozmlátit. On to přežil. Pojď sem. Je, tady je ještě dost. Dva nečekaný. A jdu prohledat tohle, jestli to není nějaký konduje, tak to prohledám, mám to rozmlátit. Nebo co s tím? Ha, už se to spustilo. Já mám teďka vyplácáno. To nevypadá dobře. Jo, helikoptéra. Kde ta se tady vzala? Jsem nic tím nevěděla. Vůbec. Ale asi mi zabili toho konduita, na kterého to přistálo. Na kterýho Eugene, to přistálo. Those buses are long gone. Any chance you know where they went? I don't know. Aha. Radio chatters all over the place. I can't figure out where they're headed. Wait. Jsi nějaký husták, Eugene? Right now? How the hell did you pull that off? Just this phone app I've been tinkering with. Here, I'll send you a link. Okay. Got it. So what's it do? It's a signal tracker. You can listen in on the DUP's communication. But the cool thing is you can also use it to pinpoint the direction the signal's coming from. Man. So? You're gonna have to take this thing out for a test drive. Já bych chtěla radši kouř, ale tohle se asi počítá se to jako kouř. Nebude trackovat signál, ale
247 metrů jako co? Ha, tady. No, Eugene. I got something. I told you. To je teda hustá apka. Dobrý, takže jak já to udělám? V prvé řadě jsem mu asi neon teďka, dobře. Ne, na druhou stranu. Neone, šup. A jedem. Turu, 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 turu. A teď už jsem... Jak to bylo? Ne, jsem. To jsem se možná mohla poslechnout, jsem nevěděla, že mi to hnedka přestane. A měla bych to se setrackovat. Nechce trackovat, když stojí takhle hezky. Tak já jsem si říkala, že tam to bylo nějaký moc jednoduchý. To chvilku budeme trackovat signál. Abych potřeba měnit schopnosti. Tamhle vidím kouř, to se nehodí. Hala, tady to je. Aha, 49 metrů. Drainujem smog, protože tamhle to už je celý žlutý. Nepadej. To je ono. Tamhle ta bouračka. No ne, že by se mi tam chtělo úplně mezi ně skákat, ale asi začneme takhle. It's him! Možná to ještě... Je někdo pode mnou, že bych tady udělala hezký hopanec. Tak, kdo tady ještě zůstal naživu? Vememe to postupně. Chce někdo přijít? Tam do nich hodíme pěknou raketku. Se všichni brání, ne, těma sloupama. Dobrý. Ne, tamhle to přežívá. Strašně dlouho to přežívá. Ještě. Ani není to vidět, tak je začne takový hnědý tady. Jo. Tady je hodně nečištění v téhle části města. Kam zmizel? A ještě tam, on se tam válo, ten byl úplně nenápadnej. Jo, to je kouř. Že by už? To snad ne. Potřebuji dobít kouř, mám tu někde kouř a tamhle mám kouř na dobití. A co je tam? Co to je nějaký meč, ze kterého... No jdeme sem, to je úplně nejzajímavější. Co to je toto? To je hodně zvláštní. Co mám dělat? Já mám teďka zdekvidovat tady to nebo? Jo, prison bus mám zkontrolovat, tak kde je. Tady to je diupácký. To bude asi tady to, co mi ukazuje. Aha, dobrý, tak já si namyslím trochu smouku a tam se na autobuse, ten co mám prohledat samozřejmě. Ukaž, jak se tam dostanem. Tak předem, ukaž. To bude určitě ten... To teda ne. Ty krása, ale uteč vlasať, protože tohle bude docela zlý. Ale máme naštěstí tady dostatek smouku, takže... Ty jo, ty jsou nějaký... To jsou nějaký hustáci tady to. To není nic, že zase žádný Bčka, ty jo. Ani... Ty krása, uteč odsaď okamžitě! Někdo píše úplně ne ve vhodnou dobu.
A jak já tady ty mám sejmou, když to vypadá, že ani rakety neberou? Já potřebuju dobít. Okamžitě jsou to tři hrozný mlátičky. Já se tady nasaju, doufám, že to stihnu zdrhnout. No. Pojď tam po nich pár raket a zdrhej jako život, protože ti opravdu jde o život. Uí. Je, teď dobře vidíš. Fakt přehledný tady to je. Prolez to. Aučí. To je taky parádní, no. A tamhle po mně ještě střílí nějaký úplně zoufalci, který mi asi nic moc extra neudělají, ale... Kam šel, tamhle. Ubírám jim vůbec? Kam to proskakuju, já vůbec nevidím. A lodi? Já už asi nemám, tohle ta schopnost, to bych taky chtěla mít, to je přece to. Schopnost mám já, kde mám nějaký kouř. Půjdu za mnou. Určitě, už je skoro vidím. Půjdu za mnou úplně se. Dobře! Teď si dostal přímý zásah, tak kámo, au. To jsem se ho lekla. Pozůstatky z Outlastu, sorry, to je... Potřebuju někam jinam! Kde pak máme nějaký kouř? Tady už jsme ty, jo, už vím, kde jsme, ale... Docela hardcore, že... To už mě hodně jeden? Nebo jsem ostatní se třásla, nebo jak to je? Jak to je, kam se poděl a tam má ještě nějaká ta... Potřebuji kouř, to se nedá nic dělat, jdeme dolů. A kde to tady čudí? Tady to čudí. Pojď. Tak a teďka už jde, už tě vidím, neboj, nezapomněla jsem na tebe. Hey there, fan of mine. You still there? Už se mnou nemluví. One minor setback and you hang up on me. Some fan you are. Jo. Já si myslím, že to bude ten konvit, ale... Takový zvláštní, ale... Jakože to bude ten, co teďka nebyl ten meč, ale vůbec nevím, co se děje. No, signál. Potřebuju lepší signál, takže neo nejlépe. Vstanu z tebe, neonku. Tak. Zhůru. Tak. Ještě vejš potřebu? Ne. Tak, musíme... Je divný, že tady takhle s tím telefonem cestuju. Ale jak to, že zase nemůžu? Ale to je asi tam, co? Jo, pustím vás ven hnedka. Ještě někoho? Ještě tady. Ale teďka jsem zmatená, já musím někam vejš momentálně. Abych zase spustila... Odkaď to jde? Tamhle od někač. 224 metrů tam, jo, tak to bude ještě dlouhý. Ale blížíme se. Ne, nevidí mě diupáci, že mě nevidí diupáci? Už mě viděli, ale pojďme, jdeme pryč. Wow, co to tady je? Čínská zeď. Co to tady je za to? Tohle vypadá jako místo, kde jsem měla být stejně. Přesně tak, search pass. A zase tady je ten mečík. To vypadá nebezpečně, jak z nějakého, tyjo,
To je dosud máš nebo něco takového. Pak vypadá jak z nějakého fantasy světa. Tak, vytáhnem si trošičku smouku pro jistotu a co se děje dál? Jo, musíme zase vejši, tak to jsem si měla zít neon zase. Dejte mi neon, tady to. Nedá, tyjo, to fakt budu muset vylíst. Tyjo, to se nikdy nevidí normálního člověka. Vylíst po střechách, jak děláte. Ještě vejš. Nestřílejte po mně. Já se vůbec točím, já točím. A tady mi kulky sviští kolem zadku. Ale dobrý, trackujeme signál a jsme... 408 metrů tam, jo, to tady proštypikujeme celé město. A hledem, aspoň utečeme dupáku, tady už mě nenajdu. A zase už nemám to. Já potřebuji neony, dejte mi neony někde, ty jsou lepší na cestování. Ale bohužel nikde nevidím pořádně. Tak tady vylezeme. Tady už můžeme trackovat. Too many of them, 249 metrů, jo. Tak ještě trackujeme, to je ještě za dlouho na tamtu stranu. Počkat, to teďka mi přijde, že jsme jinde. Drain neon, já chci neon, pojď. To bude mnohem lepší na cestování. Já bych, kdybych koukala někde na tu minimapu, tak tam se mi to zobrazuje, ale to je ta poslední věc, kam koukám, tady jsem naletěl nějaký shard. Nevadí. To jsme zase zpátky na začátku, ne? Tady jsme sem přilezli. Tam asi něco děje, zelený budou asi konduiti, co musím ochránit, předpokládám. Nebo co se to tady děje, bereme si smoke. A... mají křídla! A vůbec nevím, co se děje. A komu pomáháme? Co se tady děje? Jsem zmatená, ale jdeme samozřejmě do Deal Parku, to je úplně jasný, ale tady ti archandělové, co se tu znášejí, to jsou docela hustý. A neviděla jsem nic hustějšího. Hodně dlouho. Ne, tohle nechci zabít. Pojď, počkej, soustřed se. Čumíš po okřídlených chlapech, tyjo. Kde je nějaký ještě dýupák? Tamhle. Já bych nerada střelila toho andílka, ale... Tu. Raketkou do vás. Kde ještě tady máme? Tam máme nějaký dýp... Počkat. Za prvé už tady do mě někdo šije další. Z nějakého zvláštního úhlu. Au, to nebyl dobrý úhel, to není dobrý úhel. Neumírej! Uha. Přežij to, schovej se tady, slapičko. Kůře teda. Já mám ještě nějaký dupáka, všechny jsou nahoře, co? Aučí! Odkud to bylo? Jděte do těch okřídlených, ne? To je lepší terč. Já se podívám. Co se to tu sakra děje? Tady je normální, obyčejný člověk. A odkud na mě míří, já vůbec nevidím totiž. Já potřebovala vidět takhle... tam je někdo. Oni totiž už slezli asi. Tady přilezl nějaký, to je ten silnej určitě. Tady ty žlutý, velký, tlustý, to jsou... A tamhle nějaký. Pojď, nenechám tě. To byl jeden. Druhý je kde? Tamhle. Takže to je ten... Jo, to je ten hustej. Potřebuju akutně další kuřivo. Pojď. A ještě dva obyč tam vidím.
Wow. Sorry, já vím, že jsi docela nejslabší z nich, ale já tam prostě nic jiného nevidím. Tak, kde je ten poslední? Jo, už do mě střílí, už tě vidím. Au, tak to není ten samý. Jak se do lesa volá, víš jak? Search Bass, jdeme prohledat. Angels? Are you kidding me right now? So either one of those escapees can make angels, or I'm going after God. And I do not like my odds in that matchup. Ajaj. To je všechno. To docela skončilo, takže mě to zajímá, co měla se dělat dál, ale... Tak ten se vzdává, já ti vyhovím, pojď. Ale dostala jsem nějaký... Wow. Mobil, zvedni to. Oh, thanks for the tip. So where'd you disappear to earlier, huh? Do you need to talk? Don't have to go to the bathroom, but the rest of us do. How do you get all this information about what's going on? In the Lantern District, the walls have ears and eyes. Sounds like help. Fajn, že to bude malý Aziat. Tak. Každopádně tohle jsme tady pokryli další příběhovou část. Ještě podívám se, co tady se nachází v okolí, že bych si aspoň za sprejovala, no, tady se to hnedka hodí, takže sem si zajdeme. A je to zajímavý, ježišmarja, to jsem nechtěla, chlapci, šup tam pryč. By se mi hodil spíš neon než toho, ale dobře. Tohle z toho prostředí se mi strašně líbí. Čínská čtvrť. Jako palec nahoru a další věc, že tam hodili nějaký archanděl, nebo co to fakt má být. Bylo jich tam hromada, nevím kam se poděli. Tady jaký, mám hlad. A to, co jsem ještě tím chtěla říct, že bych chtěla neon, nebo aspoň takovou tu děuru ventilační ve zdi. Já to fakt budu muset vyšplhat po svých, jo. Bombus, fakt hezká část města, ale nevidím to moc Aziatů, všechno to jsou úplně obyč lidi, uhněte. Excuse me. A co ty děláš, tyjo? Proč? Co dělá? Proboha, klid. Oh, další. Co to je za týpky? Vypadá jak nějaký nevyvedení Ironmani. Nedodělaný, nedobarvený. Tak. Neon mi tady asi nedají. Tamhle vidím nějaký neonový znaky. Tak já k ním dojdu, protože jsem fakt líná skákat. A tady jsou šardy? Moment, to musím sebrat. Musím všechno pobrat tady. Kde se tady dala zase policie? Nebo dupáci? Ještě jeden. Já vím, že jsem vám tam trošku ty kámoše přismahla k zemi, ale... Chcete se prát? Teda já jsem strašný pacifista, ale... Ježišmarja. Tak tohle ne, s nima se začínat nebudu. Uteč! Ježiš, ty jsi projel schodama, hezký. No ale už, fakt do mě furt šijou. Ne, do vody, ne, víš, že nemůžeš do vody, nemůžeš se namočit. Ty. Zrovna teďka. Už jsme tam skoro byli. Dobrý. A tady mám pocit, že jsme taky už byli, ale to se mi asi zdá. Vysíme si tady nějaký neonky. Zase jsem nekoukala na tu minimapu, jestli tam jsou někde kolem. Ale hlavně jsem úplně mimo zase pryč od toho sprejování, kde jsem chtěla být. To je stylový vchod, takový bych chtěla mít. Někde v našem městečku. Vesnici. Kam jdu? Na druhou stranu, jo, tamhle. Druhá. Nahoru. Trefuj se, tak. A na závěr teda spray, samozřejmě, že budeme hodný, takže když batolata útočí. Pojď! To vypadá jako medvěd, nebo co to má být? Jdeme sprayovat. Strašně to, že rebelský. Dělat grafity na zeď. To mi zatím nic nepřipomíná, jsem na to velmi zvědavá.
Aj, už tam vidím malinký děti. Takže se takhle v rychlosti zastříkáme. Tak. That's it. Dvě malý batolata na nohou. A na nohou koho? A man, a plant, and an aerosol can. Cute. Tak jo, další teda odbyto a za mnou. Předpokládám, že tentokrát to mělo trošičku víc než jen 15 minut. Ale jsem velmi zvědavá, jak se to dál vyvine, protože jako archandilové hezký začlenění do jinak úplně reální hry, že jo? No, takže tak vám děkuji za shlednutí a zase někdy příště.